Mezistátní vlak Euronikht číslo 405 Vltava společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Katovice, Cestochova, Varšava Centralna, Varšava Vschodněja, Terespol, Brest Centralnyji, Baránovischy Centralnyje, Minsk Pasajerskyji, Orzha Centralnyja, Smolensk. V jasma a Moskva Beloruska je pravidelný odjezd v 18 hodin 46 minut.